Základní umělecká škola v Rychvaldě se otevřela široké veřejnosti. V týdnu od 25. února do 1. března zde probíhal týden otevřené výuky. Naše škola, Základní umělecká škola v Rychvaldě, již několik let pořádá týden otevřené výuky. Týden otevřené výuky se stal nástrojem k přiblížení práce našich učitelů s dětmi. V rámci týdne otevřené výuky zveme rodiče, rodinné příslušníky nebo kamarády našich žáků do výuky a rodinní příslušníci se tedy mohou dívat, jak učitelé pracují s dítětem. Mohou poodhalit roušku tajemství nácviku, skladby, tvorby výtvarného díla nebo práce na divadelním tvaru. Mohou sledovat, jak učitelé diferencovaně přistupují k výuce a jak za jejich pomocí žák dosahuje intonačních, rytmických, technických nebo výtvarných dovedností. Mezi těmi, kdo pozvání přijal a přišel se podívat, byla i paní Bravanská. Tuto akci školy jsem přivítala, protože tuto školu miluji. Vychovala už hodně dobrých dětí. Jsou tu dobří učitelé, kteří se snaží těm dětem dát co nejvíce. Obětují tomu veškerý svůj volný čas, dělají to se zájmem a s radostí. Tak jsem se přišla podívat tady na hodinu výuky moje malé kamarádky Radky. Doporučila bych všem, aby tyto akce neobcházeli, aby využili této situace, která se nabízí a přišli se podívat. Součástí týdne otevřené výuky byla i výstava prací žáků výtvarného oboru. Děti pod vedením paní učitelky Čerňavové představily svou tvorbu, osobitý přístup a individuální zpracování různých výtvarných technik. Žáci se rovněž podíleli na výrobě masek a výzdobě koncertního sálu pro koncert v maskách. Návštěvníci tak měli možnost seznámit se s pestrou škálou námětů, technik a přístupů, které výtvarný obor na škole nabízí. Tak určitě se mi líbí obrázek z CDček, potom tady ty džbány a portrét. Vystoupení dětí pěkné a tím, že děti kreslí a zajímají se o to, tak je to pěkné. Na koncertu v maskách se účinkující děti pokouší přiblížit charakteru a období skladby nejen jejím uměleckým stvárněním, ale i vyrobenou maskou či oblečením. Tato akce patří k velmi oblíbeným, protože děti se mohou převléci do jakékoliv masky, která se jim líbí. V letošním roce se představila 20 mladých umělců a umělkyň. Pohádkové písničky, děti převlečené za zvířátka i princezny a hlavně hudba tvořily stavební kameny koncertů. Diváci zhlédli nejen pěvecké, ale i klavírní, houslové, kytarové či flétnové vystoupení. Závěr patřil večerníčku v podání dětí z Malé Březinky. Součástí koncertu byla také soutěž o nejlepší masku. 3. místo obsadili Casey Long a Adélka Pokludová. Cenu za 2. místo si odnesli sourozenci Běhalovi.
První místo odměněné dortem získal jeden z nejmladších vystupujících, Péťa Venera. Ten díky svému bezprostřednímu a přirozenému komediálnímu talentu již na samém počátku rozesmál přítomné publikum. Ale nakonec jsem si uvědomil, že mě vytiskli novinách. Kdo se dívá na čtyřlístek, zvedne ruku. No já vím. Jednou v kyně budu hrát čtyřlístek, což má krále normálně. Vysmíte se, hned teď. Tak já myslím, jako každý rok je velice zdařilý. Hlavně je to takové rodinné, komorní, výborná atmosféra. Děti se určitě baví, rodiče taky, takže hodnotím to určitě pozitivně. Byla jsem tady poprvé na takové akci, líbilo se mi to moc. Paní učitelky moc pěkně připravili děcka na vystoupení a myslím, že i děti do toho dali veškeré úsilí, co se týká té přípravy i masek. Po skončení se všichni spokojeně rozcházeli do svých domovů. Pro STV Petra Vondráčková, Rychval.